večer a vítám vás všetkých. To jsem si nemyslela, že vás tady tolik bude. Pořádně přesvědčovali, že se má mít, ale nevím, co já tady dělám. Sami mladí lidé žádného velice nepoznám. Připadám si, jak když mytáček Kalous. Ten měli tolik roku, jak já, pod Kalíně ve středu a povídání. Mažo, nejdu na ples. Já jsem říkala, to není možné, proč by se nešli na ples. Protože je tak strašně bolí u nohy. A tak hrozně, že nemůžu na ten plesit. Já dojdu na zámek, podívám se, starý mytáček už tam seděli. Já říkám, nástrýcu, co tu děláte? No, co bych tu dělal, jsou na plesi. Vy ve středu vás tak bolely nohy. Já to byla středa. Ale dneska je sobota, nevím, která noha mě to ani bolela. Tož tak jsou na tom a já. V nedělu jsem a v pondělí byla po duchnu, protože jsem prej měla chřipku, všetci říkali, celá rodina okolo mě běhali, vařili něčaj, motro pí gořavku, to mě nepomohlo, motro musíš pít to a to, tož jsem ležela, podívejte se, dneska jsou na plesi, nevím také, která ta noha, nebo co mě to bolilo. Opravdu jsou jak mytá čekalost. Ani se sem nehodím, ale tož došla jsem. Říkal jsem si, to bych nedošla. No ale počkaj, Davidku, chvílku počkaj. Já ještě musím říct to, co mám na srdci, víš? Víte, co oni mě dali za úkol? Že vás mám brzdit. Já tak? Aha. Tož nevím, jestli to mám říct, nebo to nemám říct, ale musím to říct. Největší radost, co mě dneska i večer udělal, je místo starosta. Co byste na to řekli? Já mám takových všelijakých těch známých, pravda, všelijakých, co mě natáčeli a počem prd. A dojela jsem do Hradiště a potkal mě jeden a povídal mě, no teď to jsem si o huku nemyslel. Byly slavnosti vína, váš místo starosta byl v riflách. Já jsem říkal, toto není pravda, to jste se zmýlili, ale já jsem to věděla. Já jsem říkal, tož nedá se nic dělat, chlapec je to mladý, omůvala jsem ho. Neviděla ještě žádné peníze, no ale tož čirkaj místo starostuje, tož se zhrabe a určitě si koupí kroj. Je to tak, má nový kroj. No tebe vítám každý den. No vítaj. Tak, já si to pomůžu. Sedněte si. A tak je mě cťů vám představit toho prvního. A je to Ivo Blaha. No teď. A o něm něco víme? Tož baže ví. No, tak. Prosímka, to je chlapec z Antonínské ulice. Oni jsou tři bratři. A všetci, jeden už jezdil posledně, a toto je druhý, a ještě je třetí. Na toho čekáme. Milo, počúvajte. Dnes se bude aj tancovat, ale ještě předtím vám chceme o našich tanečnicách nějaké voloviny zvěstovat. Po tanci tě zvu na vínečko, pokecáme frárečko. Jihom! Říhova Linda a Říhova Teresa. Hrošíková Monika. Je to Hrošíková, tak já špatně vidím děti, protože na mě svítí, tož nezlob se Hrošíková. Ale si velice pěkná. A také obě dvě. Podívejte se, chlapi, to je mrz, co? To je pohoda. Tohoto víc, pravda. Tak. A máme tady dalšího mládenca. A tým je Martin Blaha. Vůbec nevidím. Nevadí.
Nemám nic, jsem radši. No, já vám to řeknu. Chlapca nepoznám, vidím ho dneska i ponajprv, ale nejhorší je na tom, že já nepoznám ani jeho mamičku, ani tatínka. No, ale dědáčka, toho znám. To bude pohoda, děti. Já si s ním dělala, to je Janoš Blahův kuchař, ne? Já myslím, že přeci ho znáte. A já jsem s ním dělala v Autopanu. To je už, myslím, 40 roků, vidíte, tak jsou stará. A on, myslím, první v republice dodržoval pitný režim. On ráno došel do práce, napustil si kýbl vody, dal si do toho jeden sirup a byly 2 hodiny, nebylo ani hrta. No ale to, co se o kuchařů říká, že kuchaři jsou strašně nervózní a vystresovaní, tak buď pijou, nebo nadávají, a nebo pořád jíjí. No tož tady se to, myslím, hodilo na ty tři, na všechny 3 věci. A co pánu mu odpusadně se na mě nezlobí. No ale tož bylo to tak. A to... Milo, počúvajte, na horním konci mocně sa blízká, když sa chcú k mojí tanečnici přitulit, vždycky mě zlízká. Milo! To je dobře. Nevím, jak se chcelo, nevím, jak se... Schneiderovi, já je poznám. A jak jsou také pěkné, šikovné. To jsou babi, oni každé ráno okolo našeho běhají. No, ne, já jich poznám jenom, jak běhají. Ráno půl 7 já ještě dobře nevidím, Schneiderky už běhají. Tak, a máme tady dalšího legrůta. A tým je Karel Druckmiller. Chlapečku, já vás mám všetkých popletených. Já ti to řeknu. Pradědáček Karel Druckmiller. Dědáček Karel Druckmiller. Tatínek Karel Druckmiller. Chlapec Karel Druckmiller. Děti moje, jak byste se v tom vyznali? No jedinou věc, co poznám, tož dědáčka. Ale dědáček byl hrozně hodný chlapečku. To by, myslím, dneska už neudělal žádný. Milo, Milo, počúvajte! Čerané tanečnica řekla? Co máš na to? To se nic neděje, on je ještě mladňunky, ale za to je pěkňučky, tak mu to omluvte. Věř. To je, že se to doučí. A děvčice, otočte se, nevím, která jste. Naša Anička, prosím, anděl, ta je dobrá také, to je anděl, opravdu, ta druhá je Michalčíková, říkám to dobře? No víš, tebe poznám, děvčiska zas pěkné, podívejte se, chlapi, vy máte štěstí mladí, tak pěkné babi, to se vždy tak rodí, jenom pěkné, za nás to tak nebývalo. A dalším odvedencem je Martin Gašek. Kdo? Ne. Gašečku, lesi víš, že my jsme rodina. Už je to tu. Kde by to chlapec věděl? On je prvního mého muža synovec. On to neví, vidíte to? Tak to je, když se ty rodiny neskázají. No on je Staně, dědeček je Staňa Bunsmanův a to byl... To byla má rodina a takže jsme rodina. To ty také nevíš, chlapečku. Já to vím, ale to je, či je to vina, protože jste nebesedovali, nevykládali jste si o rodině. Tak to je. No ale já jsem tom dědečkovi tvojem, babička je z Blatnice, bohatá. Já jsem byla na těch námluvách té Blatnici. No to vám musím říct, to byl zážitek. No tož jeho jako Staňová mama byla nemocná, tož došla řada na mě, tak já jsem byla v té Blatnici. Dovezli mě do té Blatnice,
to již Blatničané vždycky bohatší jak Hučané, první mě vezli do toho vinohradu. Nepřehledný lán vinohradu, ta pícha blatnická, pravda, moty tam bylo ale pět, a já jsem říkal, kdo to okopává. Na to mám babi, já jenom víno dělám a prodávám. Hýlo, počúvajte! Moja dnešní družička, překrásná je samička. Když se dívám na ty vnady, oči jezdí u mě všady. Jenom kdyby mě tak chtěla, byl bych pilný jako včela. Neboj se, ne jak včera, hýlo! Čís prostě, počkej, děvčice. A? Naše Alenka, to je našeho Marka, dcera nejstarší, však on jich má bohatě tři. A celkem my toho v rodině máme víc tý děvčic, s nám se děvčice rodí. No, otoča? No, Tereska, no, Tereska Kačenky Žihové, no, zas, podívejte se na ty děvčice, jak jsou pěkné, to je k závidění hodné. Tak, a dalším členem královské družiny je Erik Nikolas Hajduch. Chlapečka poznám. To je zázrak, co? Tak mluví a já stará ho poznám. No, tož on chodí našu ulicu, on bývá v Antonínské. To je už druhý jezdec z Antonínské ulice. No a on mě vždycky pěkně pozdraví. To je velice pěkný a vychovaný chlapec. Poznám aj tatínka, ale jenom vždycky, když mě pozdraví. Ale mamičku tu znám velice dobře. Ona byla zootechnička na JZD a já jsem tam jako chodívala barví takového vařita. A tak tu znám velice dobře. Ale nejlepší znám dědáčka. To je Staňa Vyskočilův, náměstek výroby z autopalu. Toho všetci, myslím, tady poznáte. No a on už má ty vnučky povdávané a jedna ta vnučka jeho má Jože Bachanového čalovníka syna. No oni opravdu dodržují to, co já říkám, besedují. Bachan a Vyskočil chodí k sobě na besedu, ale tož oni nechodí jenom k Bachanům. Představ si, oni chodí ke kostelníkovi Švecovi. No kdo by tam nechodil? K obásky, uzené maso, slanina, Vyskočil je, má víno, to jsou besedy, ale babi tam nesmí. Hilom, počúvajte, před domečkem leží cihla, že moja děvčica je pořád štíhla. Říkal jsem jí včera, že by ju chtěl milovat. Řekla tož pojď, no utékl jsem zaskovat. Hilom! A dalším jezdcem v jízdě je Jan Hanus. Já Hanusu poznám. Jaký? Představ si, no, všetkých třech. To byli milí štranti. A velice pěkní chlapci jsou to. Mně se lůbí, hlavně ten prostřední, ten je. No ale tož tento Janíček také není špatný. A oni jsou všetci šikovní. A tož, to víte, tož tata není z huku, ale mama míščena. Míšci ty to mají v krvi, tak se ani nediví, že ty chlapci toto chcou a chcou jezdit. To už taky jejich dědáček, ten vodí koně při jízdě králu, opatroval přes povodně koně. No tož tam je to jako v krvi. No a chlapci tře šikovní. My kolik těch děvčic máme, ale osm. Tož nebylo by to špatné, já bych byla stará k motřenka. Jej, Danenky, panečku, mám šikovnou robečku. Jak při tanci ladně skáče, padají aj květináče, hýlom! Dalšíma dvouma šohajama, které vám představíme, jsou Tonda a Jakub Holcovi.
Chlapečku znám od malučka. To jste překvapení, že? Oni se do Huku jako přistěhovali, oni nejsou rodáci Hučané, ale Hučané by si z nich mohli vzít vzor. Mamička zpívá s klebetnicama. Kluci, vidíte, tančí. Chcou jezdit po jízdě králu. Oni hrají divadlo. Tatínek pracuje pro sportovce nebo něco takového. No tady vidíte, že se tak dobře s Hukem žili, že si zaslouží, aby jezdili jako jezdci po jízdě králu. No to jsou, a tatínek je velice hodný. Já když jsem chodívala vařit ty staré jídla s děvčiskama, tož nikdo nechtěl nachystat polenka ani třísky, ale než jsem došla, jejich tatínek všecko zařídil. Vidíte to? Tak se má pracovat pro Huk. Tady máte vzor. Milom, počúvajte. Majú krásné postavy. Hnedka sa ne postaví. Na jízdu králu za pár dní můj koníček na zadní. Hýlom! Hýlom, počúvajte! Za našu stodolu skřekajú žaby, že jsem letos ještě nepoznal babi. Nepoznal, moc potom tužím, u každé muziky kolem bab kružím. Hýlom! Tak, teď vám představíme dalšího legruta. A je to Dominik Hudec. Další chlapeček, kterého poznám. No já ho poznám jako když milištroval v kostele, víte? Ale tož už po vyrůstu. Včí už nechodí, už má myslím zase zaměstnání. A on není také rozený Hučan. Oni se sem přistěhovali, ale vidím, jak ten chlapec se strašně dobře vžil s Hukem a s tradicama a tož dostalo se mu té cti, že bude jezdit. No ale on má ještě dvě sestřičky. No, oni bývají na Činčavě, tatínek je Václav Polášek. Tož nevím, co se tom s tím Václavem stalo, že si na starost pořídil takové pěkné dvě děvčice, já mu jich aj závidím. Ale tož to víte, člověk někdy zblbne ani neví jak. Tak se to stalo, je to staté, ale vychovává jich, opatruje, on jim aj vaří, vždycky mě potká, řekne, teti, dneska jsme měli pěry, plnou misu, všecky se zvedli. Ilom, počúvajte, moja tanečnica mě nechtěla lůbat, proto jsem mu musel zrůbat. Ilom! Teď je nám cťů představit vám dvůch legrutů, co si osedlají koně. A je to Víťa a Filip Janečkovi. Pešáci, co? To je rod Kremlů. Mamička je Kremlena, dědáček je Joža Kremlův. Toho velice dobře znám a s ním jsem měla vždycky veliký postrach, když byl na svatbě nebo na nějaké oslavě. To jsem se už dopředku ptala, je tu Joža Kremlův? Když řekli, že je tu Joža Kremlův, o 30 řízků víc, o kačenu dát víc péca a plech masa. Tak to bylo, to, že on za to chudák ani nemohl, že mu tak šmakuje. No, tak to bývá. Jednom šmakuje, druhém nešmakuje. Tak to je, dědáček byl pojícný. Šmakovalo mu, nedá se nic dělat. Tak to je. To je rod Kremlů. Hýlom, počúvajte.
veliké lásky donesl jsem na rande okoštovat klobásky. Ona mě řekla, že se měl zítra či kvítí a intimní atmosféra, ta byla hned v řití. Hýlo! Toto je muzikant. To je opravdu velice šikovný chlapec. Neboj se, vyvolávaj. Hýlom, hýlom, počúvajte! Teče, teče potok před sportovní halu. Včil vám musím povykládat, jakou má malou. Jak z pohádky Popelka, má nohu ta moja prdelka. Když se v bokoch zavlní, to já slastno zavrním. Hýlom! Dalším mládencem, kterého si dovolíme vám představit, je David Jelének. No, Davídka nepoznám. Ne. Vidím ho ponajprv. No, ale dědáčka jsem Tondu velice dobře znala. Dědáček byl zlatý člověk. On jezdil na jezde s tím, musím to říct, s hovnocem. No a já, pravda, jsem byla gazdina roba, tak vždycky jsem za ní šla, řekla jsem, Tonečku, prosím tě. A on vždycky řekl, nebojte se, tetičko, všecko bude, až pojedu okolo, tak to cucnem. No a to bylo několikrát, já jsem říkala, Tonečku, co jsi dlužná? A on říká, ale nic. Představte, nikdy nic nechtěla, JZD neskrachovalo. A včílka jsem si, Davide, zavolala ti tu firmu a došel mě účet 2000. Jenom jsem zamrkala. No, takové to je dnes. Moderní doba. Nová doba. Nová doba. Hilo, Hilo, počúvajte! Když moja tanečnica v nady vystrčí, srdenko mě poskočí. Hledím na to jako blázen, snad to se mnou švihne na zem. Hýlom! Legrutem, který včil před vás předstoupí, je Tadeáš Kočí. Tadeáška poznám. Poznám aj mamičku, aj tatínka, poznám, ale nejlepší poznám dědáčka. Dědáček je sdílo lékařem a on, já jsem na tom statku vařívala, tož on tam chodí do závodní jídelní, také jest. No, to byl člověk, on rozvážný, všecko dělal tak, jak se to má dělat. Pomáli, a však je čas, dědáček byl takový, všecko počká. Já jsem se vždycky tak ráda na něho dívala jako kuchařka. On tak pěkně obědval, pomalučky seděl sám za stolem a tak pěkně to pojídal s takovou chuťou. Já tak hrozně jsem ho měla ráda. Jednou jak tak seděl, tož doběhla ta ženská, co ty krávy tam opatrovala, křičela, pane doktore, prosím vás, pojďte, telí sa kráva. A on řekl, no a já obědvám, ne? Snáď sa jste z krávu neposeru. Nikdy jsem nečula takové sprosté od něho slovo. Tak vidíte, že žrádlo bylo přednější než telení krávy. No ale všecko dobře dopadlo. A ještě má strýčka, Tondu Kočího, on byl místo starosta dlouho. Ty mě navajdu na toto představování. A tak strašně prosím, teď jenom jednu jedinýkrát. Prosím vás, já mám tolik starostí, já to nezvládnu. A to, že on byl pěkný chlap, to jsem si říkala, to, proč bych to za něho neudělala. Udělala jsem to, mám to do dnešního dňa. Nedělajte nikomu dobře, nebude zle. A teď se vám to lůbí. Hýlom, hýlom, počúvajte, já tu dcerku v celku rád bych držal za prdelku. Ej, vidličky a nože, však při tanci za to može, hýlom!
Dalším členem královské družiny je Kuba Konečný. To je pěšák, co? Ale není z huku. Je z Milokošťa. No ale to, co dělá on pro huk, to málo kdo dokáže, Davide. Jeho tatínek chová koně a je odborník a povšťává všetkým tým chlapcom na tu jízdu králů koně. A tento chlapec dělá tolik prohub, že těch chlapců tady, co stojí za mnou, všetkých učí, jak s koníčkama zacházat a jak se na nich umět udržat a jezdit. No ale ono, jako malučký jsem jezdil ještě s tatínkem, si pamatuju, na vozy vždycky dojeli. A tak mu to vzalo k srdci, že on pro ten huk tolik dělá. A to je to velik, já si myslím, že Hučané udělali velice pěkně, že mu dovolili této cti a bude jezdit. Ilom, Ilom, počúvajte! Na té ludské věži kohoutek kokrhá, až toto zavolám, tož tam mě roztrhá. Pojď se mnou, frajerko, tak moc myslím na tě, až se mě v rozkroku trhají gatě, Ilom! Odvedenec, který teď následuje, je Martin Kožík. Martin, to se ráda, že tě vede naša Anička, protože ona vždycky říkala, že ty jsi její nejlepší kamarád už od školy. No vidíš to, no to jsi se ani nemyslel, pravda. No ale to si ho ani nemusím nějak představovat. Já ho znám od malička, milý štrantem. Mamička zpívala Zdechovku. No toto je rodina, která také moc pracuje pro tyto zvyky hudské. No a dědáček by, myslím, v 61. nebo tak nejak králem, i Kožík, Joška Kožík, babienka prali všechny kroje a šátky a všecko pro huk. Toto je rodina, oni to mají v krvi. A druhý dědáček to byli Kopřiva. Kostelník mu jináč neřekne než Kopřiva. Ale za to se nehaňbí. Kopřivé byli velice hodní. Dědáček hrál na harmoniku, krásně zpíval. A pradědáček, zlatý člověk, spravoval kola. Tam, kdybyste došli o půlnoci, tož vám to spravil, za pambu zaplať. Jelom, jelom, počúvajte! Modré šatičky a i modré oči, po mojej družičce, hnedka jí bych skočil! Jelom! Dalším jezdcem této jízdy králů je Pavel Kremr. No další rod Kremlů. To nemusím ani představovat. Tata je kdesi zaměstnaný na finančním, mamička paní učitelka. Bože, ty dnešní paní učitelky, ty aby měli svatozář. Byla jsem 2 hodiny ve škole a řeknu vám, nemohla jsem to strávit 2 měsíce. Dnes jsou chytřejší vajca než slépka. Tak to je. A tož Jožu Kremlu vnuk, to víte, co jsem řekla, že mu šmakuje, ale on má ještě strýčka, pana doktora Vítu Kremlového. Chudák, celý život obědoval lékařství, že se ani neožení. No ale tož to není dneska žádná chyba. Oni takový zabezpečení, starší pánové, my to máme v rodině. Oni se aj později žení a berou se aj o 30 roků mladší babi. To je včil móda. Jílom, jílom, počúvajte! Obejmu ťa při měsíčku, jak tatíček mou mamičku, a v té trávě po kolena, budeš se mnou spokojená, jílom!
Dalším žohajem, který dojde mezi nás, je Roman Mahdal. Chlapečka nepoznám. Tata je prej zůze. Mamičku neznám, ale znám akorát babienku, ona je Ličková. Ona byla Konečnová, bývali na Činčavě, tak jak já, naproti nás. A měli také tři ty děvčiska. Víte, ty tři děvčiska, a když byl jenom Járek, to jsme nebyli nějaké vzácné. Neměli jsme moc oken, pravda, tož tak to bylo. Vždycky galáni říkali, tož jak tak te, nejste špatné děvčiska, ale máte málo oken a nemáte nic, jenom Járek. Tož my jsme se tak těže jí vdávali. A tož nám se podařilo, my jsme se vdali za Hučany, ale konečnice, tož ty měli každá nějakého odnekáť. Tak je to, víte, když člověk má jenom domek a járek. Hýlo, mýlo, počúvajte! Tanečnicu jsem vyfasoval, zo súbora o kluky, jsou velice spokojený, je tak akorát do ruky. Hýlo! Dalším jezdcem, který si osedlá koníčka v této jízdě králů, je Dalibor Mandík. Těho to chlapca měl. Nezlobte se na mě, že i staré baví můžou mít někoho rádi, ne? No, on je velice dobrý muzikant a teprve s něho bude, protože výborným muzikantem se musíte narodit. On vzory má třeba Kačku Žihovu, všetkých Žihů, pana učitela Polácha. Tož nic jiného chlapče ti nezbývá, než hrát a hrát, až se dohrát na vrch. Tak to je. Ale znám velice dobře Kmocenku. My jsme se velice kamarádili. Kmocenka byla zlatá duša. Každou blbost, co jsme vyvedli na svatbě, jak to byla Kmocenka, já se přiznávám, dobrá jsem nebyla. No a jednou jsme vařili na jedné svatbě, musím to zase říct. Hůčan si bral Vlčnovianku. To už snad mám podělané tady. No a oni Vlčnoviané, pravda, velice se vytahovali před náma, došli nám, donesli nám, aby jsme koštovali zase i tu slivovicu z Vlčnova. Pravda, napálenou a z těch vlčnovských durancí. No a my jsme neměli tedy smotřenku moc toho času, protože jsme vařili. Prej jsme jich málo uctili, že jsme naléli jenom pomalej. Já jsem říkala, tak pomalej, Tonko, jedem do Vlčnova. Tak jsme jeli, uvařili jsme oběd, všetci poobědvali, my s Tonkou jsme jeli do Vlčnova. Jak tam pojede, Tonka říká, no co se bojíš, vypoštěli jsme si koloběžku. No ale to byla koloběžka jiná, jak vy koloběžku jete. To byly dvě zlepené. Každá měla svoje řídítko a i sedátko. Museli jsme zarovno odrážat a na záda jsme si uvázali do plachtice takový malý demionek a vezli jsme do Vlčnova slivovicu. My jsme byli první koloběžkářky v Huku a žádný ani o tom nenapsal. Vílo, počúvajte! Děvčico šikovná, ty sa nelúbíš, chcel bych tě objímat, že mě to slúbíš. Dnes večer po tanci, počkám tě v kaštanci, hýlom! Šohajem, kterého vám včího představíme, je Matúš Pavlík. Matúška nepoznám, ale Matúšek, to je pěkné jméno. To si vždycky řekni, najpěknější jméno je Matúšek. No vidíš, jak máš pěkné jméno. No mamičku, poznám tvoju. To je lékárnica v Hradišťské lékárně v nemocnici. Tatínek, on se odstěhoval zpátky do Kunovic, co byl Kunovian. Vůku se mu nelubilo, to se odstěhoval, ale to však to vůbec nevadí. Mamička prej má z našej ulice, jak se to včas řekneme, Davide.
tož přítele nebo kamaráda, jak se to říká po modernu, tož co to nevíš, tož já jsem myslela, že mě napopíš, tož já řeknu přítel. Rataju. No ale v našej ulici Rataju. No, a víte, kterého Jaru Ratajového, on má přezdívku Pilka. No, vidíte, nemůžu mu mít jenom já přezdívky, má i Ratajský. No, ale velice dobře znám dědáčka. To byl ředitel toho velikého vepřínu, tam jak se jede do huku, to byl šéf toho vepřínu. To byl člověk takový váhavý, pomalý, on také než něco ze sebe vydal, tož to déle trvalo. Jednou došel do té kuchyně tam na statku a přešlapoval pořád. Já říkám, tož co chceš řekni, no tož já nevím, jestli to mám říct, nebo to nemám říct. Já jsem říkal, no to řekni, co chceš. Víte, paní kuchařko, nám si Jatkové prasa zlomilo nohu, ale je zabité, očistěné, byl bych hrozně rád, kdybyste nám pro zaměstnance z toho navařila. Ale rázem ne, to může být aj na třikrát. Tož já dobrá duša jsem to slúbila, no ale co čert nechtěl, představte si, každý měsíc lámalo prasanou a Jatkové. Hýlom, hýlom, počúvajte! Pěkná jak obrázek je tanečnica moja, když ona se nastrojí do ludského kroja. Do kroja ludského jak obrázek od Domina Černého. Hýlom! Pěkně. Dalším legrutem, který mezi vás nastoupí, je Přemek Polák. Přemečka. Přemečka, toho poznám. Já jsem ho představovala jako krála. Takový malučký, tak čiperný, tak vidím, jak přešel na zámku přes tu, přes, a jak se mu nám křídelka, či pěrečka přepotali na širáčku a takový pěkný chlapec. Ale podívejte se, Savči, to je chlap fešák, co? Děvčiska, ne, aby vám utéku, pro boha, je to hučan, něco dělajte. No ale tož představovat ho, už jezdí králem byl, po druhé jezdí, no to je rod, který od jak živa na to držal. Dědáček, pravda, primář Hudského Dolňácka. Babienka učila tančit, no to je rod, to nepomůže. Tata vodí koně, miluje huk, mamka jak by zmétu. Co ještě můžu o nich víc říct? Toto se nedá víc nic říct. Chlapec šikovný, děvčiska bacha. Hilo, hilo, počúvajte! Zvrlikajú si už vrabci, že moja tanečnica je najsmúdnejší v celej obci. Vyprsená hlukem chodí, všetkých chlapců za nos vodí, hilo! Dalším členem královské družiny je Matěj Teplý. Chlapečka, vidím ho najprv. Mamičku jsem vzala jako babičku, babienku. Mamičku neznám. Babienka měla takový na horním konci, na dolní straně obchůdek. Tam se prodávala zmrzlina, ty sodovky, takové ty barevné. Naše děcka věčně to chtěli pít, tak jsme tam chodívali. Ale dědáčka, toho znám velice dobře. S tím jsem zažila takovou věc. On dědáček je aj sportovec, ale velice dobrý zedník. Náš Marek, můj synovec, když staví u barák, tož to se své pomocí. Mauta se dělala v té Michačce, víš, to byla práce, došla řada na mě, tož já jsem také šla dělat mautu. Jsem si říkal, co to bože je. No, byla jsem tam s ním sama, on na lešení stavil, já jsem dělala mautu. Za chvilku se otočil a povídal, teti, ta mauta je jako máčka. Já jsem říkal, tož jak já to spravím, Janíčku, jenom řekni jak. Tož jak jsem to spravila, já nevím, za chvílku jsem mu to donesla, otočila jsem, on se otočil na tom lešení a povídal,
teď ti to jako bylince. Tož já jsem neuměla mautu. No a tož potom slezu a ukázal mě to a stavili jsme dál. On je velice hodný a velice šikovný jedáček. Tož aby zbyl po něm. Jílom, jílom, počúvajte! Prší, prší, jen sleje, se na jízdu králu nezmokneme. Jílom! A před posledním šohojem, kdo si v letošní jízdě králu osedlá koně, je Peťa Vozár. Tož Vozár je to celým soulem, to vám řeknu. Rod Vozárů poznám, bývají v Hliníkoch, ale mamičku nepoznám, ani nevím, z kam máš mamičku. No a ta tatínka také ne, ale velice dobře jsem znala babienku. Vy jste chodívali vždycky z babienku do kostelička, seděli jste v lavici přede mnou. No ale už jste se vyšli, pravda, to se tak stává. No ale co mám říct, zároveň Vozáre, tak jináč, babička byla je sestra Tondy Hajkového, to je zpěvák, který milujete tady tyto tradice a všecko. A prababička, ten rod Nemravů, to bylo všecko milovníci tady těchto tradic. A dokonce to byly malérky, které malovávali žudra, jak to bývalo na těch dvoroch, takové to tím ornamentem hudským. Tož tady je to v krvi. Tož chlapec šikovný, tož to vám o něm víc říct, víc nevím. Milo, milo, počúvajte! Moja tanečnica poslala mě MMS-ku z kúpelky. No krása! Ukázal jsem ju kamošom, žasne celá kasa! Milo!